Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u nového dílu z naší série Minecraft. A sakra, a jde tady zombík, a jde tady zombík. <laughs> Já jsem Magician a v dnešním díle pokročíme dál z naší laboratoří. Ne, nech mě, nech mě, nech, mě, nech, mě, nech mě. jsem se měl jí nejdřív vyspat, než jsem začal. Pojď, umři, umři. Ty to je hustý, jak on jde do vody, že jo, když hoří. To bylo tuším v tom novém updateu, že ty uh, zvířata, a to myslím všechny zvířata, že i třeba kuře, když zapálíte, tak hned najde nejbližší vodu a chce se uhasit. Tady kráva už to asi nestihne. Děkuju, kravičko. Ty to je bomba ten meč, tyjo. Já vím, že to říkám asi v každém díle, ale teď mi to dalo. Máme čtyři kůže a pět stejků z té krávy. No, tak to je super. Tak jo, tak nejdřív se vyspíme. a já jsem trošku hrál už za kamerou. Mluvám se. Já jsem hrál už trošku za kamerou, hned vám to ukážu. A na dnešní díl jsem už připravený, takže hned se můžeme, jak můžete vidět teď už v inventáři, natěžil jsem si nějaký písek a vypálil, protože toho budeme potřebovat opravdu hodně. Tady máme lektvary, uh, Potion of Night Vision a tak si hned jeden můžeme dát. Hele, tady ještě, tady ještě zombík. Co tady děláš, kámo? Umři. Tak. Uh, tady jsem si vykopal, tady bude to metro, Rozhodl jsem se tady pro ty dveře, protože jsou průhledný. takže to by to mohlo být dost hustý. Tady by byla Majkartka, nebo tady bude Majkartka, a tady bude nějaký button nebo něco, to jsem ještě nepromyšlel. A tady je cestička dolů, takhle, a tady jsem začal takhle jenom začátek, jsem si udělal ze skla a to povede tam vlastně do té naší, naší laboratoře. A dneska tady mám hrozně moc témat, o čem bych chtěl mluvit. Mám tady teda napsaný dva komentáře z minula. Uh, psali jste tam teda jednak, že to metro je dobrý, uh, dobrý nápad. Ty, ty zombíci už mě štvou, ty Mám tady strašně moc mobů, se mi zdá. Hele, hele, skeleton, tak z toho mi padne na brnění. I když tady ten má jenom kožený. Ou, oh, ne. Jo, jo. Tak, a ještě tamhle jsem viděl jedno. Ten má zlatou helmu. Ty oni ty brnka snad padají ze všech, ty jo. Oh, uh, ten, ten nic nestihl, nic nestihl. Ty jo, vidíte? A tamhle jsou další tři, ale ty by mě už pozabíjeli. A navíc dneska musíme dělat něco jinýho. Kravičko sakra. A tak to kravičko odmítnout nemůžu, ty. A potřebuju ty ků... kůžičky. Tak, děkuju. Vezmu si teda lektvar. Ty, jak se nám to hned rozsvítilo. <laughs> to je hustý. Tak jo, a dáme si sem sklo. Tak. A tak. A jdeme na to. A jdeme na to. Uh, v komentáři teda z minula psali jste tam, že to metro je výborný nápad, což já si myslím taky, že by se to mohlo hezky rozrostlo, uh, že by se to rozrostlo hezky a to, jsem, a to tuším, nikdo ještě nemá. Na, tak jako třeba z let's playerů, co, uh, co hrajou, Minecraft, jako i na počítači třeba, tak si myslím, že to je taková novinka. Uh, že to, jsem v tom jakoby originální, ale nevím. Nesleduju určitě všechny youtubery, takže o tom nevím nic moc. A pak tady mám ještě jeden nápad. Uh, s tou mapou, jak jsem zmiňoval v minulém díle, tak... Uh, tak tam byl nápad... Ty sakra zomboni. Štvete mě, ty, štvete mě. Oh, máme level 29 lidí, máme level 29, tak si můžeme na konci, když tak zasrá knížku. Jo, moc krát děkuju. Já jsem si nenapsal, nenapsal jméno, ale tuším, že to byl... Uh, Jo, nevím, nevím, nebudu jméno mé, zmiňovat. každopádně mu hrozně moc děkuju, protože mi tam napsal, už vím, proč mi minule nešlo ančantovat na víc než, uh, nevím, kolik tam bylo, level 3 nebo něco takového. protože já tam měl ten koberec, ty, já tam měl ten koberec, takže díky tomu to nešlo, takže za to strašně moc děkuju, tio. Takže to pak na konci, jestli to teda opět stihnem, nic neslibuju, nic nechci slibovat, protože prioritou je tady laboratoř, takže na konci bychom to mohli, pokud mu, nám zbyde teda nějaký čas, o čem teda zatím pochybuju, uh, tak bychom mohli no, to, to, opravit a dát tam, že jo, místo, místo koberce tam dát normální vlnu, no, místo podlahy. A jo, teď potřebuji dát semle. Jo, ještě k tomu pojišnu, protože teď budu jak blbec takhle furt vyplavávat. Já, já jsem si chtěl vyrobit, i, abych mohl dýchat pod vodou, ale to mi pověděl, teď nevím, kdo to byl. Někdo mi říkal, že se ten pojšň dělá z té ryby, z takový tý na, na foklí, z té hrozně moc tlustý. Ale jelikož já ještě nemám průt a jelikož jsme ještě nerybařili, což bychom měli určitě taky, protože se dají najít skvělé věci, tak tu rybu nemám, takže to musím zvládnout takhle. Je to sice otrava, ale co se dá dělat? Co se dá dělat? A tak jo, tak to bych bylo takhle na ke komentářům a k tomu dílu, co jsem dělal za kamerou nebo tak. A teď se už konečně můžu vrhnout na ty témata, o čem bych chtěl mluvit. Uh, v nejbližší době. Ne, ne, ne. Pojď. Ty, já nemám tu helmu na to kopání, ty. Já nemám tu helmu na to kopání, to bych si pak mohl ještě tak vzít. Ale v nejbližší době nevyjde aktualizace na Minecraft, jo. Uh, mám tady teda, bude, ty novinky se budou týkat Minecraftu, Pocket Edition, a nová aktualizace by teda neměla vyjít v nejbližší době zatím, takže, takže to je rozhodně špatná zpráva, tyjo, protože ty novinky, co jsou teď v Minecraftu na počítači, tak těch se dočkáme za hodně, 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 hodně dlouho, podle mě. Četl jsem někde, že to zatím nákde plánujou, že v nejbližších měsících to teda rozhodně nebude, takže to je rozhodně škoda, ale vydali už nějaké novinky na Twitteru totiž, já teda Twitter nemám, ale, ale sleduju, sleduju, co se tam děje, nevím, možná bych si ho založil, ale já tady na to moc nejsem, ale uvidím, uvidím, no. Uvidím. když tak to mi dejte vědět, jestli by vás něco takového zajímalo. Abych tam psal, nevím, nějaký zážitky třeba ze života nebo takhle, ale já vám to stejně povím tady, no. Já vám to stejně povím tady, tak, tak nevím, no. Ale takže v Minecraft v nejbližší době nebude a já tam sleduju právě ty vývojáře, kteří tam dávají různé posty a tak. A teď tam dali post, jeden tam dal, já nevím, jak se jmenuje, ale dal tam, že v dalším, v dalším teda Pocket Edition to si děláte srandu, To si děláte srandu? Já měl level 29. No tak to jděte do prčic. Ty krásu lidi, já jsem mě Já měl fakt tak málo životu, jo. Já jsem na to vůbec nekoukal. Ty kráso. No tak to si děláte srandu, no tak, tyjo, tak teď jsem... Teď jsem fakt naštvaný. Teď jsem fakt naštvaný. Level 7. Ach jo. ach jo, ach jo. Ty, já jsem tak poctivě farmil za kamerou. Do prčic. No nic, no, nedá se nic dělat. Ty, tak na to si musím dávat pozor, ty, a tady mluvím, mluvím. A pak nakonec umřu, ty. Ty brdio, tak to jsem fakt nečekal, no. Ach jo, ach jo, ach jo, to nám to teda začíná. Mám všechno. Tady mám chestplate, kalhoty. Hop, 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 hop. Mimochodem tady to brnko se mi hrozně moc líbí. Co je tady? Blast protection a tady je fire protection. Tak to mi je jedno nástroje, meč, krumpáč, lopatu nevidím, ale ta nebyla, jo, lopata je tady až na konci, stejky, kompas, sklo, sklo, to je asi všechno, co jsem měl důležitý, ještě tady, no asi mám všechno, Ty, tak to jsem zklamaný. Ach jo, tyjo, tak ale to jsem fakt hloupoučkej. Ach jo. No nic, no. No nic, po naučení. Ty a to se fakt, to se mě fakt tak málo, jo. Já jsem fakt na to vůbec nekoukal. No nic, no. Ach jo, tak ty jo, teď mě to úplně vyhodilo. Vyhodilo, nevím. Vyhodilo z klidu nebo z pohody. Nevím, jak bych to řekl. Už mě to zase, ty jo, ono fakt, ono to po... No jo, ono to jde po srdíčku, no. no, tak to, to vás zabije rychle, no. Každopádně teda se vrátím k tomu, o čem jsem mluvil, že sleduju teda nějaký ty vývojaře na Twitteru a sleduju ty novinky, co by měly výjít. A teď tam dával právě pisny, takže v, v, příští aktualizaci, v aktualizaci 0.15 se by teda měly být pysny, takže na teď se hrozně moc těším, protože ty tam opravdu, opravdu chybí. Já jsem si chtěl dělat třeba nějaký dveře a takhle, ale nemohl jsem, no. Nemohl jsem, protože protože že jo, tyto jsme ani tak moc nevypotřebovali. <kly> protože ty pisny tam prostě nejsou, takže teď by tam měj bej dával tam vlastně nějaký takový sakra, dával tam takový gift, kde vlastně ten piston fungoval, měl by vypadat uh, podobně, jako, ne úplně stejně, ale podobně, jako v Minecraftu na počítač. Uh, takže tak, takže tam budou pistny, uh, pak by tam měl být nějaký zlepšení grafiky, tam dával, ta, dával tam takový obrázek uh, ne ještě ne, ještě ne hop, sakra <laughs> dával tam takový obrázek, že v uh, options uh, by se mělo by se mělo nějak změnit na grafika, že si to můžete vypnout a zapnout a nějak to zaostření bude lepší já nevím, já jsem to moc nepochopil z toho, co tam bylo, každopádně nějak by to, se to mělo zlepšovat takže takhle víc vám k tomu bo, bohužel neřeknu, já teď nevím ani jak se to jmenovalo, nějak na A natuším. Nakna a na, ale ruku do ohně bych za to nedal. A proč mám tady pod tím? Proč tady nemám normální kmenty, jo? Hmm, těžko říct. Uh, jo, další novinka, co tady mám napsanou, tak bude obchodování s, uh, s villagerama. Takže to je určitě, určitě dobrá zpráva. Protože my tady máme dvě vesnice. No, měli by se mít tady tři, ale tam tu, tam tu v té poušti jsem ještě nenašel, ale někde tam bude, musím kouknout, musím kouknout na, ty, na ty minulý díly, kdy jsem ji našel, to tuším, že vlnák ze začátku, že to vlnák třetí díl nebo něco takového, takže na to se musíme podívat, na to já se musím podívat, vy rozhodně ne, ale takže na to se těším, konečně nám budou třeba i k užitku emeraldy, protože ty jsou zatím jakoby nepotřebný, že jo, máme tam tuším tři, a vůbec si zatím nepotřebuju a já mám málo hlíny, jo. Ty, tak to jsem nečekal. Ty, to už je zase noc, jo. Ach jo, ne, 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 ne. Boď. Ale ty už je konečně venku hezký počasí trošku, nevím jak u nás, u vás, ale já už tady mám konečně, teď když kouknu ven, tyjo, tak ani mráček, sluníčko svítí, tak už začíná být zase teplic, tak jsem rád, protože já zimu moc nemusím, ale... Ty on jde ke mně nebo do vody? Ne, do, on jde do vody, to ty... je... Ty chytrák, tyjo, vidíte? ty vidíte? To je chytrá. Ne, to ne, to není hlína. Tady, tak. Hop, hlínu, hlínu, nemám hlínu, tady ve hlínu. Jak dlouho mám ještě ten lektvar, už působí jak dlouho, jak to zjistím? Hm, nevím, to je jedno. Uh, jo, další novinka, co tam bude, tak by měly být nějaký nový biomy, tamhle si. Já věděl, že tady si nějaký nový biomy. Já teď nevím přesně, který tady jsou a který nejsou, že jo? Protože jsem. Ty, ten je dobrý. Tak a máš to. Pojď. Oh, ty z něj spadly dvě kosti a tři šípy. Ten Lutink je fakt super, ty A to si vemte, já ho mám na dvojce teprve. To nevím, ty co bude dělat, až bude na trojce. To musí být jako hodně, hodně účinný. Uh, takže tady má být nový biomy tady mají být, ale já nevím, jak jsem říkal, no, já nevím, který tady jsou a který nejsou, protože jsme třeba ještě nenašli džungly, takže bychom měli rozhodně udělat nějaký díl, kde bychom se šli podívat trošku, zase trošku proskoumat. To bych rovnou spojil i s tou mapou. To bych spojil i s tou mapou. Ty už zase. Ty je fakt rychle, to je fakt rychle. Takže to bychom mohli spojit s tou mapou. A tak. A udělat takový průzkumný díl, no. Takový Robinson Crusoe. <laughs> <laughs> Další, co tady mám napsaný. Jo, texture packy. Jak jistě víte, tak uh, texture packy se teď dostanou do Minecraftu uh, složitějc, než tomu bývá třeba uh, na PC. Takže by teď to mělo být... Ty, už mi zase dochází ten dech. Teď by to mělo být mnohem jednodušší. Mělo by tam být klasicky, jak už je to i na počítači, mělo by tam být tlačítko pro texture pack a jenom si vlastně najdete, kde máte ten svůj texture a dáte si ho tam. Což je teda další pozitivum, protože já tuším, když jsem hrál Minecraft na počítači, tak jsem hrál... ty s... Tak jsem hrál... ty já umřu zase, ne? Uf. Tak jsem hrál s texture packem a já vám teď neřeknu přesně jméno. Ale bylo to něco ve stylu, že to bylo takový animovanější. Určitě ho znáte, je hrozně populární. A ten se mi hrozně moc líbil. Takže s tím jsem hrál. A možná bych ho využil i sem, i když nevím, no. On ten originál, on, ten originál je přece jenom uh, lepší z, z toho důvodu, že třeba uh, když, to hra, když na to kouká jiný hráč, který ten text nezná, tak třeba, že protože spousta věcí tam je jináčích. Takže když na to kouká jiný hráč, tak ví, co používáte, nebo tak, no. Takže ještě bych s tím uviděl, ale každopádně... Je, mě došel ten lektor a já vidím úplný prd. <laughs> ještě mám jeden, doufám, ještě mám jeden. Takže tak by, by tam měl být taky opět tlačítko, že jo, v meníčku si kliknete bác, dáte si tak a máte to. Takže super, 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 super. Měl by to být taky, jako, když teď na to koukám, tak by to měl být taky jako uh, velký uh, update. Plus, že jo, ty písně a to ještě není všechno, že jo, když tam budou ty nový biomy, tak tam budou i nový bloky. Takže takže super. A poslední, co tady mám, uh, tak tady mám ovčí maso. Ovčí maso. Tyhle to není možné. Uh, bude tam ovčí maso, jak jistě víte, tak z uh, ovcí uh, padá maso uh, v Minecraftu, teda na počítači. A to tež by mělo platit už i u Pocket Edition. Takže na to se opravdu těším, protože třeba když jste, když jste na nějakém ostrově. Nebo nevím, když se že blbě spálnu třeba jako já, v Minecraftu, tak já tam neměl vlastně uh, vůbec žádný jídlo, že jo. Já jsem si tam mohl maximálně, nevím, vypěstovat nějaký kořínky, nebo něco takového. No ale ovce že? Jo, když tam jsou, tak vám jsou k ničemu, no. Takže teď už by tomu tak nebylo. Takže to je rozhodně opět, opět uh, dobrá zpráva. Bude víc jídla, víc masa. <laughs> Máme štěstí, že nejsme vegetariáni. Ale je, Jo, dobrý. Jo, tak já jsem si tam nechal ještě vypít. A já jsem si tam ještě nechal vypít dva staky. Tak jedu hned vyndat, jestli ještě tam něco zbylo. Ne. Podíváme se, hop, hop, Ne, už se to vypálilo. Ach jo. A dává mi to expinu, no? Tak to je super. A teď to jdeme už jenom vykopat. Teď to jdeme už jenom vykopat. Já si ještě tak u sebe nechám. Protože pak bych chtěl ještě nějak uh, líp udělat ten vchod. Ale teď to jdeme ze spoda teda vykopat a o, budeme tam, budeme tam. E, tady v tom díle ještě uděláme něco málo, ale v, ještě bych chtěl udělat teda jeden, jak už jsem říkal. A v tom bych to chtěl nák e, skrášlit, skrášlit. Teď se přemýšlel, jaký, jaký vhodný slovo bych použil. Ale tam bych to chtěl skrášlit a budeme to různě ozdobovat, tu chodbu tady budeme vybavovat a tak. Ještě teda přesně nevím, já jsem nad tím přemýšlel jakým bych to právě udělal uh, stylem a ještě jsem jako na, na nic nepřišel. Možná jako bych to udělal jako doma, že podlaha by byla normálně ze dřeva a nějaký tmavý dřevo bych tam ještě použil. Nevím, nevím, je to ve fázi rozpracování, <laughs> ještě nad tím budu muset přemýšlet trošku. Každopádně, ne. jo dobrý, já myslím, že, že jsem, rozbil, že jsem to byla jenom lopata. A jak na torčku jsem prdnu. No teď jak mám to Night Vision, tak si říkám, no že to... ah, tady je ovečka! No teď je zabít ještě nebudu, ale počkej, počkej. To nám vlezla do bráku, tak si ji tady necháme. Čau ovce. <laughs> a... tak... Dva styky... A želízko, jinak dochází nám do zásoby železa, jo. Jak jste mohli vidět, už nemám ani dva styky. A je to horší a horší, každým dnem. <laughs> takže bychom mohli jít zase těžit, ale zatím, zatím ještě dobrý, zatím ještě nehoří, ale určitě je to taky na, zes, na seznamu. Já vůbec ty to musím udělat tyjo, hodně, je tady fakt hodně moc práce, ale a to už si vemte tyjo, tohle 18. díl, nebo 19. Díl, dokonce, to je 19. díl. A, takže jako, že už je to docela daleko a moc jsme toho neudělali, nebo čekal bych, že, jsme, že bychom to za 19 dílů, kdybyste mi řekli, co bych měl za 19 dílů, tak bych řekl teda mnohem víc. Ale tak si vemte, že my jsme první tři díly, první tři díly vlastně jsme jenom hledali, jak se dostat z ostrova. Pak jsme se nějak zabydlovali, jako neměli jsme to jednoduchý. Ale moment, teď musím důležitou práci. Teď musím důležitou práci, tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, tady by měl být vchod, takhle bych to dal, 1, 2, 3, možná bych ho udělal dvoj, to by mohlo vypadat líp, takhle uděláme vchod, uvidíme jestli to bude nákterá uprostřed, a teď jednoduše teda jenom takhle odkopáme to, e, já jsem, mě tam psali, že jo lidi, jak to uděláš ty, jak odkopeš podvodou nebo tak, tak, a já už jsem to měl právě promyšlený, že to udělám takhle. Myslím si, že to je dobrý způsob, jak udělat cestičku takhle. Tady je to trošku delší, ty já nevím, jestli to mám useknout, nebo to takhle nechat. Mm, uvidím, uvidím. To, až to vykopeme, tak uvidíme přesně, jaký bude i ten tvar. Já bych to možná jinak víc zakulatil, protože takhle to vypadá fakt jak, uh, fakt jak taková, takový iglu. Trošku bych to zakulatil, uvidím ty rohy nák. Ty tady už je i kobly, jo. Hm. S tím se nepočítal, že mi tady budeš překážet koble. <laughs> Takže tak, no. A to bylo, to bylo vlastně všechno, no, co jsem vám chtěl říct. Co jsem vám chtěl říct a... Je, jak to, že tady teče voda? Odkud? Jak je to možný? hm Moment. Ne, to je No, zdá se, že není. Jo, protože já už vím, už vím, už vím lidi. Protože tady předtím, že jo, já jsem to tam dával a tam byla, a tam byla voda. Jo, chápu to, chápu to. Chňápu. Hop, tak. Ještě bychom měli, teď když nad tím přemýšlím, tamhle no, už nemáme sklo, když tady to vykopnu, jak ona ta voda zase vyteče, jo. To bychom mohli udělat na klíp, ale to nevadí. No každopádně já to teď střihnu. A protože to bude přesně, to bude takhle to nám bude probíhat. Takže je to střihnu a uvidíme se, až, až se dostanu někam dál. <laughs> tak lidi, <kly> tak jsem zpět. Už jsem to teda tady skopal. Trvalo mi to docela dlouho, tyjo, než jsem čekal. Spotřeboval jsem na to strašně moc nástrojů, snad dva krumpáče. Nebo vlastně jeden už jsem měl udělaný, takže krumpáč, ale dvě lopaty. Dvě lopaty jsem na to spotřeboval. Takže to dalo docela zabrat, Kort, ještě když jsem tekla ta voda, že jo, tak to bylo nepříjemný. Ale skopali jsme to a myslím si, že to vypadá hustě. Že to vypadá hustě. E, každopádně, e, tady jsem to neudělal, že jo, tady má být ještě sklo, ale já si myslím, že to nevadí. Protože já semle, já semle plánuju dát e, soul sand a na tom bych dal ten netherrack, aby nám rostl. Ale já si nejsem jistý, jestli ten netherrack může růst v normálním světě. Takže to bych si ještě do příště zjistil, každopádně semhle by se to právě hodilo, že tady bych měl takhle dvě řady, řady. <laughs> tady bych měl nějaký lektvary, uh, nějaký čestky a takhle, takže si myslím, že to vypadá epicky, ještě tady bude nějaký osvětlení s redstone, lamp, protože torčky, že ho nejdou přichytit na sklo, takže s redstone lamp uděláme, ale každopádně mám tady jeden příběh, mám tady jeden příběh, já jsem tady kopal kopal, a došel mi ten nástroj, tak jsem si šel udělat novej, rovnou jsem se šel i vyspat a jak jsem sem přišel zase, tak tady byla hrozná tva, protože já už neměl ten lektvar a přišel jsem sem, kopal jsem a najednou si žim. Sss, Jak se nafukuje, tak já, sakra, tak jsem se schoval, on přestal, pak jsem utekl, ale nezmačkl jsem dvakrát, uh, jako abych sprintoval, takže on se zase nafukoval, tak nakonec se to zmačkl. Už jsem myslel, že bouchne, naštěstí nebouchl, tak jsem je vyzval nahoru, oni byli totiž dva ty creeperové mimochodem, oni byli dva. Tak jsem rychle vylezl nahoru, rychle jsem proběhl barákem a oni se tady zasekli, že jo, a teď já, ty sakra, jak já to udělám, ne? Tak jsem jim tady postavil takovou hli no teď už jsem vám to ukázal. tak jsem jim tady postavil, chtěl jsem je donutit takhle jít, jakoby, ale oni za mnou jakoby plavali. Že já šel takhle, ale oni plavali, ty jo. No tak nakonec jsem šel, jako skočil do vody k nim, no a oni bouchli, no. <laughs> takže mám, takže jsem přišel o dvě lampy a vůbec nevím, co všechno. Jsem teda rád, že když už teda mám být jako nějak pozitivní, tak jsem rád, že se mi nic nestalo s tím sklep, že mi tam nenatekla voda. Tady to přece jenom zpravím. Akorát to zabreno nějaký dřívko zase a to, ale to zpravím. To se, to se nedá nic dělat. Každopádně jsem ale blbej. <laughs> Každopádně jsem blbý. No a ještě jsem trošku teda hrál za kamerou, že jo, ještě jsem si, jak vidíte, tady jsem si šel sundat ty interframey. A jednoduše vám řeknu proč. Uh, protože jsem přemýšlel, já už mám díl, tady mám doma, tam mám napsaný úkoly, jo vyrábil jsem si ještě nějaký telektuary, jak tady mám ještě dva. Uh, protože už mám díl napsaný tady na papírku, nějaký úkoly, co bych chtěl udělat a tak. A jelikož, teď už to tady můžete vidět, ale já ještě to vokecám. <laughs> a jelikož mi tam jeden fanoušek psal, já opět si nepamatuju ty jména, protože já jsem si je nenapsal, to byla moje chyba, ale vy víte, kdo to je, že jo? <clears throat> Takže mi tam jeden fanoušek napsal, že tu mapu bych mohl postavit venku na stojánku. A to já si myslím, že je strašně super nápad. Takže to určitě, já jsem mu o to taky napsal, že to je super nápad a že ty, jak tam skáču úplně stejně, no teď už ne, ale předtím, jak tam vyskočili. To musím někdy zadělat, jo, protože tady mi plavou, tam mám taky, tam mi plavou taky ty zombíci. Je to hrůza tady s tím. Uh, takže venku někde, když najdu nějaký dobrý místo, tak bych tam udělal právě stoja na mapu. A to by mohlo právě si myslím vypadat hustě, takže určitě díky za koment. A tady to místo teda využiju k tomu, kam jsem si teď přepsal ty svoje nápady. Takže mám tady nápad metro, ten jste mi minulé v komentářích chválili, tak to určitě zrealizuju, protože jedno povede Jednou už víme, že to povede do laboratoře a druhý pojede uh, do dolů, kde těžíme. Takže tam pojede druhý a pak to postupně ještě můžeme rozvádět a uh, myslím si, že to je super nápad a vy jste mi to schválili, takže tak. Nedr cesta, tu jste mi tam taky psali, ta bude tady a nazval jsem to Nedrcesta, cesta, ale určitě, jak si pamatujete, to bude někde tady. Bude to postavený uh, z nedr a z nedr těch uh, plotů. Protože jak jsem si tady minule postavil na tom molu takový to čínský, než jsme ještě dostavili tady to, tak jsem si tam postavil takový čínský a nakonec jsme to zmínili tady na to, protože jste mi dobře poradili opět s těma glowstonama, za to, že vám teda opět zase děkuju. Takže já bych ten plot akorát přesunul sem, takže by to tady byla taková japonská zahrádka. A to si myslím, že by vypadalo super a využil bych taky ten můj nápad z těch plotů, takže to bych chtěl zrealizovat. Mapu, to jsem říkal, to by někde musíme dát teda na ten stojánek ven ty už máme plnou farmu. Takže to nikam dáme na ten stojanek ven. Pak tady mám sklad zvětšit, protože jak vidíte, teď když jsem tam nesl ty bloky, teď když jsem tam nesl ty bloky, podívejte se na to. Tady to už máme plný, ten bordel, a tady jsem, tohle jsem vykopal, o tři staky písku a skoro tři hlíny, tyjo, takže, takže, to, co jsem vypálil, tak teď jsem si zase natěžil, takže dobrý. takže musíme zvětšit sklad, zvětšit barák, zvětší barák, ale k tomu se váže, jo, tady, zvířecí farma, ještě teda dořeknu, to už jsem taky říkal, že jo, kolikrát v minulých dílech, to bych chtěl mít tamhle vzadu, tam je takový hezký prostor, tam bych to ještě nějak zadělal hlínou a tak, ale tam je takový hezký prostor a já bych to postavil úplně v obrovský, kolem dokola plotem, takže by to nevypadalo jako, že by nebyly zavřený, že jo, někde na malinkým prostoru, ale mě je by to obrovský, takový výběžek, a kde by se právě páslo úplně všechno, úplně všechno bych tam narval. A, takže tak, takže tam bych měl zvířecí farmu, a ještě tady, jo, farmy, samozřejmě, tady mám ostatní farmy, potřebuju tady dýně dát, dýně, a chci zautomatizovat, euh, navít, ale to se nechte překvapit, to zatím říkat nebudu, takže, teď jsem se zasekl, jo, no, prostě bych chtěl teda zvětšit farmy, a co tady máme dál, vodopád, jo, vodopád a zvětšit barák, to bude poslední, co dneska už řeknu, sklad jsem říkal, jo, to jsem říkal. Uhuhu. Já už jsem ty úplně, úplně ale vypovídaný. No a zase tam plave. Ty, jak je to možný, ty, já to musím o, osvětlit ty tamhle, tady a tamhle, ty Všude, musím prostě všude. Vodopád, takže vodopád. To jsem taky už říkal, když jsem stavil tady ten most. Mám v plánu tady udělat takový vodopádek. Tady odsaď by to takhle potýkalo uh, pod tím naším můstkem, a teklo by to takhle, takhle, takhle. A tady bych udělal takový rybníček. Tady bych udělal takový rybníček, pozor, prase. A to by mohlo být super, protože jak tady bude... Ty on umřel vedle mě, ale nedal mi nic. Ne, škoda. <laughs> uh, takže tady by byl rybníček, a tady by byla právě ta cesta takhle z toho nedreku. Takže by to mohlo jít nějak přes to. Takže by to mohlo být super. A zvětšit barák. Zvětší barák to jsem tam dal, i když tohle je hodně, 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 hodně vzdálený projekt. Zvětší barák já mám totiž v plánu si udělat uh, tady ten barák. A chtěl bych ho mít, že tady by šel takhle nahoru. Takže tady by byl opět takhle uh, nahoře a tady pod tím barákem by mohlo být jezírko. Že teď takhle tady ten barák by vedl takhle nade mnou a pak takhle do elka tam. Pak by vedl takhle tady až nevím kam, takový elko by to tvořilo. Že bychom takhle obestavili ten rybník. Ale jak říkám, to je hro hrozně zdálený projekt. Hlavně kvůli tomu, že nevím, co bych tam ještě měl. Zatím teda se nám všechno vejde semle. Takže tohle zatím dám dál, ale určitě ten vodopád a tady ta nedrcestička platí. A to je asi všechno, co bych vám chtěl říct. V dalším díle se teda vrhneme na uh, už úpravu uh, té naší laboratoře. A ty, tady to mě tady štve. Tyjo, Já to tam teď lidi nemůžu ukončit. Ukončíme to zase na balkónku. <laughs> A ještě tady koment mám, jo, ještě tady mám koment, že bych měl stavět z lopaty, že bych měl dělat tady ty cestičky, tady ty. <laughs> tak já to určitě promyslím, je to opět super nápad, vím, že se to dá takhle dělat, kdo to neví, tak uh, tady to má. Můžeme dělat takovéhle cestičky různý, ale já zatím nevím, kam by mi ty cestičky vedly, no. Já zatím nevím, kam by mi vedly, já tady toho zatím moc nemám, že jo, tady jenom sem. A vzadu už mám ty farmy, možná u těch farm bych to udělal, ale nevím, no, říkám, tady, tak, tady, takhle uprostřed bych to udělal a vždycky jako k tomu tu zatáčku, ale nevím, no, to je, to je taky ještě vzdálený. Každopádně díky za koment. Opravdu vám za to moc děkuju. Jinak dveře už jsem opravil. Už se, když se odpojím a připojím, tak už se ne, ne to, už nejsou otevřený. Udělal jsem to úplně jednoduše, já jsem je nasadil z druhé strany. Že předtím jsem je dával živo takhle ze strany, bác, jsem mi bácl a zavřel jsem je. Ale teď jsem mi dal normálně, že jsem vlezl dovnitř a položil je před sebe. Takže oni jsou jakoby obráceně. Teď jsem jakoby ze zadu na ně koukám. Jestli to dobře chápete. Já tam nechci totiž líst na ten plate, protože by na mě vyskočily ty věci. A já už to nebudu dál prodlužovat, takže jo, lidi, takže moc krát vám děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám tady ten díl líbil. Uh, pokud ano, tak rozhodně dejte like. Případně, jestli máte nějaký nápad, tak napište do komentáře. A pokud chcete dostávat novinky, nebo jak bych vám to řekl. Hmm. A pokud chcete být první, kdo ví, že vyjde nový video, tak dejte odběr. <laughs> tak jsem to vymyslel. <laughs> tak jo, lidi, tak já už tady budu protahovat a díky za zlínutí a ahoj!